Tak, teď se mi zeptali, jestli mi vadí vám točit pozdrav s cigaretou. Nevadí, já myslím, že Ostraváci to musí pochopit. Jsem ráda, že jsme dorazili, jeli jsme asi 5 hodin. A teď jsme zvědaví teda, jestli ta energie vaše bude natolik silná, že nás dobije, aby jsme to mohli odehrát. Moc se na vás těšíme, je to představení, které hrajeme 17 let. My s Renatou, s Marlen máme už asi 350 repríz, takže takhle vypadám unaveně, ale já to na jevišti schodím tu únavu a jsem ráda, že jsem tady. Je to Ostrava, že jo? Ono je to je jako to Ostrava a my jsme to hledali teď autobusem, protože jsme jeli někam bez ručů a tam to nebylo. Fakt? Řidič nevěděl, ne, řidič to měl špatně napsané. Takže jsme rádi, že je tady. Že jsme tady, je krásný den a já se těším. Dám si ještě tak 2 kafe a pak budu jednat. Super. Tak děkujeme moc.